A nyní dovolte, abych pozval prvního hosta, kterým je Ester Kočičková. Vidím, Ester, rovnou, že jdete s nákupem a mě to dost smálo. Ne, my jsme se dlouho neviděli. Ale já vzpomínám na všechny okamžiky, kdy jsme se viděli. No, a právě vidíte, jak jsem špinavá o těch doulí teď, jo? Ale to, za to nemohu. Prosím vás, jak jsme se dlouho neviděli, tak samozřejmě každý vám něco nese. Tak ano, vždycky, to je pravda. No, a já, jak jsme se dlouho neviděli, tak toho mám víc. Tak toho máte víc, dobře. Takže tady by bylo CDčko s Lubošem Nohavicou, ne s Jarkem Nohavicou, to je asi pro vyznamenaný, no, tak právě, na tom dost prodělal, že jo? Už nepleťte to už, ano. Já dělám s Lubošem Nohavicou, to je pro Ivanku, spíš pro vás bude tady. Počkejte, proč myslíte, že to je pro Ivanku? No, protože takové intimnější, ona je taky zpívající herečka, že šanzonierka jako já. No, ale tak... Ale to pochopí, ona tomu bude rozumět. Jo, to jsem si, já měl podezření, že máte pocit, že bych na to nestačil, ale... Ale ne, tak samozřejmě můžete si udělat hezký večer. Jo, to no je krásné. Dobře, jako... dobře, děkuju vám. Potom by tady byla dechovka taky s Lubošem Nohavicou, ale se slánskými kujony, hudba, tanec, klobása. Aha. To, kdybyste měli nějakou rodinnou oslavu, třeba kdyby... Jo, ale má to zajímavý tvar, že to vypadá jako uzenina. Ano, ano, právě, to je tady dobře. Musím říct, že uzeninu bych přijal se stejnou láskou, jako to CDčko. Ne, to k tomu jídlu se dostaneme. Tady nádherná deska, prosím vás, takový krásný divný bard brněnský, aby náhodou si někdo nemyslel, že nemám ráda Brno. Darek Neumann naspíval 13 mých krásných textů na CDčku, puste si to. Děkuju. Pak takhle, tady... já mám trošku problém, já si to musím dát na flešku a to já už nemám CDčka. Vy už nemáte, jo? Já jsem moderní muž. No, tak no, ale nevadí, tak, dobře. Jako já si s tím tady, tady v rámci té oslavy teďka, kterou jsme zažívali, že jo, 100 let výročí, za 4,90, prosím vás, tady mám takové návleky na zrcátka na vůz ve tvaru české vlajky. 4,90 ale... po slevě. Jo, ale jo. To je... No tak, protože je po svátku. No jasně, no. Ale jo, třeba do ciziny, takhle by... A to je na zrcátka jako na zpětný, nebo co? No prostě na zrcátka na auto. Já nejsem řidič, tak já vím prd, jako co, ale jako... No ne, protože... když to dáte na zrcátko, tak místo, abyste viděla dozadu, vidíte Česko, že jo? No. Možná, že na té dálnici by to bylo jedno, že tam je... No vidíte, to je takový předmět, jo? A to, jo, můžete... to je takhle, tady no, je zrcátko jo, tak, a tady no, je... Takhle nějak, a jako nevím, co to je, ale mě to zaujalo a vím, jo, že vy jste že jste vlastenec, lépe. No a tady, prosím vás, tady je marmeláda, kterou dělal můj manžel, Meruňková, bio. Takhle, on má certifikát na to? několik. Jo. Meruňková, ta hustá, ta abych lepší. Abych nescepenil ano, potom. Ano, to je pro vás speciálně vybrala. Pardon, fakt a váš lepší. Pan manžel dělá takovýhle dobroty? Ano, on to dělá, to přiznám, ano. U nás je na marmelády manžel. Jenom na marmelády, nebo? Ne, taky třeba dává nádobí domičky a tohle, já to nesnáším, on je inženýr, takže on to tam jako narovná. To... Rozumíte, já na to nemám nervy. Je to povolený násilí na mužích. Ne, jako. Přesně, takový to jako co může. No a hlavní je ty kdoule. Prosím nás, to jsou kdoule, pravé kdoule, to máme na zahrádce, ano, taky bio. To jsem ještě snad nikdy neměl. Vidíte to, jo? Mimo jiné, to už mi tady štáb rozebral, to byla takováhle brašna, a teď jich bylo jenom tolik do prádla, jen. Nebo kdybyste... Do prádla? Já myslím, že to je k jídlu. Hele, jak to voní. Ale počkejte, to se nejí. No to se jí, ale musíte to podusit, jo? Třeba no, kompot, no, nebo, ne. Jo, nebo kachna u na kdoulí. U nás kdoulí. Není váš manžel, kdo by to dělal. No ne, ale to voní. Zas tak to nevoní, abych tam měl tolik zeleniny v prádle. Když jako... mě by utrhali ruce vzadu a vy s tím pohrdnete, tak ne, si to vemte. Ne, já tím nepohrdám, ale... Prostě to, jo, ukažte to Ivance, ona si to... Dobře. Nebo to někomu dejte, prostě. Já jsem nejlepší kdoule vám vybrala z naší zahrady. Ne, to jste hodná. No, tak, a už končím zdarama. Vy sama to máte v prádle tohle? Já to mám prále, ono to tam pak hníje časem. No, to jsem vám chtěl říct, to si tam můžu dát starý jabka taky, že? A to není ono, kdoule není jabko. Já vím, to že je ne. Ta specifická vůně. No tak jabko voní víc, dobrý jabko. No, ale to nevadí. Ne, tak děkuju vám moc. Prostě, no prosím. Děkuju vám, Ester, moc. Ale no, já jsem z toho špinavá. Tady. Já taky jsem z toho špinavá. No, no. No tak to jsou ty kdoule, to je prostě bio, to špiní. No to je špiní, to, když do pořadu přijde kdyby zelenářka. To bylo plast, kdyby to bylo plastové, tak to nešpiní, že? To tak, je fakt echt. Jako, ne, no. Tak vám děkuju, no, ale jenom jsem si vzpomněl zrovna, když jsem viděl, že tady budete naším milým hostem,
že já byl u vás takovým pořadu, kde vy jste s těma ženama dělala tyhle ty rozpravy o té rovnoprávnosti. Mm-hmm. Pamatujete? No, tam byl kdysi s Bárou Nesvadbovou. No, byla, no. A vy jste byla taková průkopnice. No, tenkrát, no, ale no. Od té doby mě no, nesnášejí feministky. Nesnášejí mě feministky. No, to se nedivím, to je nějaké znamení. Ježiš, no, od té doby, co jsem skutečně takhle se zabývala těmi ženskými otázkami, tak mě feministky mě nemají rádi. Počkejte, a muži mě nadávají do feministek. To je od ten doby? No. Opravdu? No, bohužel. No, že to... muži vám nadávají do feministek a ženy... A feministky mě nesnáší. A za co vás feministky nesnáší? Protože jsem to přidělala špatně a stranila jsem mužům a neprofeministickým hostům v tom pořadu. Třeba vám. Oni údajně spočítali i to, že vlastně, když jsem tam třeba měla vás, to, no. Že když jsme mluvili, tak já jsem se v průběhu těch 20 minut posunula židlí k vám. Což tím chápu. Tím pádem jsem psychologicky jako podvědomně naznačila, že spíš... Jako inklinujete? Inklinuji k vašim názorům a ne k té paní profesorce, která tam vysvětlovala to, jak je to strašný. A takhle vám to zhodnočili. No. To je prej vidět hned, jakože jsem... Dokonce pan Vodráška, český feminista slavný, mě napsal dopis, kde mě osočil, že jsem českému feminismu poskytla medvědí službu. No, ale teďko jsem koukal, teďko hrajete ve filmu, který měl teďko premiéru, že jo? Prosím vás. Ano, to je film, který je jeden z mnoha mých filmů. Já jsem neuvěřitelně, bych řekla, obsazovaná česká herečka. Mně to teďka došlo, že já jsem hrála už asi ve více než 20 českých filmech, soudobých, současných. A je pravda, že celková doba toho působení na plátně ano. V těchto filmech je asi 20 vteřin. Ale to znám dobře. No, to, no, můj otec říkal, na tvoje role potřebuji ukazovátko. Přesně tak. A teď je to právě erotická dokonce. Teď máte erotickou? To je skutečně s Robertem Nebřenským navíc, jo. No to jsem nemohla odmítnout. Tak. Ne, no to je asi první erotická, ne? První. Nevím, jestli potom ještě něco vemu, jo, protože to jako s Robertem Nebřenským, jako s ředitelem školy. Promiňte mi tu impertinenci a trošku si troufám hádat, že to je komedie. No, píši to, tak já to ještě neviděla, jo. Jako, no, ale tak, že no, ten žánr si je no, zbyšený, ne? Tak, no tak může to být i psychologický drama samozřejmě, ale typoval bych spíš. Je to veselější hra, je tam je to samozřejmě spíš veselější. Eva Holubová například, že on Nebřenský kotěžko, a co by to mělo být, že? A prosím vás, a ty stand-upy, co jste dělala, děláte to pořád? To bohužel dělám pořád. Proč bohužel? No, protože už jsem stará. Jak to? Já jsem jené už právě po té 50. Já jsem v lednu oslavila 50, proč to neříct, a já mám teď takovou přechodovou krizi. No, já už jsem přešel. Doslova, no. No a já teďka právě si říkám, že i kdybych fyzicky se necítila, tak jako po té 50, tak jako bych měla už, jo, trošku se, no, neměla bych mrckovat zbytečně a tohle. A oni ty moji kolegové jsou mladší. To publikum se tak jako omladilo. A já potom, když tam žertuju někde v té restauraci nebo v tom klubu, v Horní, Dolní a tohle, tak to vypadá tak komická, stará, dobrý, jo? Ale víte co, odsaď pocaď. Už mě to nějak... Vám to nesedí, nebo vy to nemáte... Že bych radši jako nějakou už charakterní záležitost, no a pak zavolají a dělají z Alíka s Nebřenským. No to, víte, to je prostě tak, no, to se nepovede vždycky. No, ale radši bych už... aby to nebylo směšné. No a zajímavý... Tak bych se také jako sklidnila. Jo, vy byste cíleně. Chtěla dělat seriózního něco? No, jasně. To ale divný, ne? A proč? Tak, protože... Teď není nic hezčího, než... Ale dobře, tak jsem moudrá taky, ne? Takže... Jo, vy máte taky tohle, no, že jako no, od určitýho... A tak, ježiši, tak jsem nazbírala ty zkušenosti a tohle. Já vím, to má hodně herců, že od určitýho věku už jsou ale jako proroci potom. Ne, víte co, ale kdybyste jezdil po těch vsích jako my, jo, a měl prostě už třeba to, že jestli mýtů, tak já to zažila. Protože, prosím vás, jezdíte třeba 4x týdně, jedete s kolegy ze stand-upu, jedete někam třeba Polička na otočku, jo, Praha, Polička zpátky. Dva hoši, kterým je prostě 30. Vy musíte poslouchat jejich řeči, poslouchat jejich hudbu, kterou si tam pouštějí.
potom v té šatně musíte po nich chodit na záchod. Musíte opravdu všecko s nima. To je tak strašně ponižuj to mýtu. Já to prostě musím zažívat. Já ale už já vám něco řeknu, Ester, stačilo by, že vy byste jela jiným vozem. No jo, ale na to nejsou peníze, prostě já nemám na to, abych měl svoji ekipáž jako svého řidiče, to pardon, teda jako no. To se by museli přitlačit a to oni nepřitlačili. No já vím, jako, že jo, ale no. Tak jste vystavená tomu působení kolegu, ale víte sama, že ono v tom showbiznisu se na tom zase tak nelpí, protože my jsme zvyklí taky z těch štací se i převlíkat. Cikánko mi říkají, cikánko, no pardon, ne jenom tak, že jsem se... Co cikánkovi? Cikánko mi říkají, no opravdu. Cikánko vám říkají. To půjde, jako, že to, jděte na to do toho kina, to uvidíte, tam je Iva Pazderková, jo, pak dlouho nic. To, že ta Iva, ta byla takhle, já ji pamatuju jako holčičku, to byla blondýna ještě tenkrát, jo, když jsem ji poznala. Aha, teď přišla šedivým obdobím, teď je zrzavá, jako rozumět. Na co vězda, je? A já jsem tady dělnice. A co jste taková rozpomínaná? No stará celá... bába, no to, protože to je ten přechod, mám to říkat. No ale vy přecházíte nějak brutálně, hele. Je to... Hele, já nevím, vám je sotva 50 nebo těsně a vy už vzpomínáte tady, jak kdybyste byla za první světový někde. Že kde já jsem mohla být taky, že? No. Ale co máte vůbec tyhle rekapitulační roupy? No. Koukejte na zítřek směle. No právě. Co bude zítra? No právě. Esterka ráno plná energie. Co? Už ne. No už tak ne, dopoledne, už ne, už dopoledne ne. Esterka plná energie. Dopoledne ještě by to šlo, ale pak to, ježiš, pak se to přehoupne, pak jdu se psem na vycházku a vrátím se, mám nohy jako konve a jsem ráda, že si lehnu, jo, pak se zbudím, je pět a jdu na představení, vrátím se, je noc, jdu si lehnu a zase znova, no, to je hrozný takový život. Ale to mám to depresi i já, to, no, je, to je strašný. Mám pocit, že mi natejkají nohy, už když mluvíte teďko. Já se nedivím, no. Zase si z toho nedělejte takový nervák. Takže nemusím jako, jo, mít trauma z toho, že jsem nežila smysluplně třeba. Myslíte, že jako je to jedno? No to ani vteřinu. Ne, jako kašlu na smysl, jo? Ne, a kdyby do dneška, jo, no. Tak od zítřka ne. Protože dobře. Si musíte naplánovat, že zítra už to bude dobrý. Já jsem chodím totiž každých 12 let jako na takovou psychologickou poradu vlastně. Vy jste mi minule hodně pomohl, jak jste říkal, jsem krásná, a tak. A já tušila, že dneska bude hodně něco podobného. Takhle myslíte, že vozejčka jako už fakt se na to mám vykašlat, jo? Ne, a bude to ale, dobrý. Ne, furt nemyslete, kolik vám zbejvá takovýhle věty. No tak třeba je to jenom fakt 5 let, 2. A co jsem tady nechal? No, ne, jak říkám. Ale co jako... furt máte roupy někde něco nechávat? Noste si všechno sebou. A tohle je váš večírek, ten život, co byste furt někde nechávala? Vesele kupředu. Ester Kočičková.